Takže ajte s nám u nového videa. Dnešní video je docela chvilky. Takže jdeme na to. Takže přišla nám zase Sabrine. A máme uklidit festival, jestli to dobře chápu. To nevadí, jdeme na tejto, na Sabrine. Tak. Musím nevím, kam mám jet. Protože já si to prostě jenom odklikám, protože já to moc nemám ráda. Ale na druhou stranu, už mám vytrénovaný pár koních a bohužel jsem si kupovala trenéra, takže tak, takže jsem utratila 350 startcoinů za trenéra. No a teď se ke mně dostala jedna hezká, velmi hezká zpráva a to je, že budou slevy na koně, který, kdybych vám tady mohla říct, tak vám je asi tak nějak řeknu, takže můžete teď, budete mít takový spoiler na ceny koní, takhle nějak, tak. Pak vám, když tak ještě řeknu, co bude ten měsíc v květnu, protože přijde úplně co jiného, než jsem teda čekala. Jsem čekala úplně co jiného, ale tak to nevadí. Takže přijdou slevy na koníky a přijde nějaký bazárek na boso. A přijdou na American Pint Horse. Čekajte, já přemýšlím, jak se mám dostat, protože já to absolutně nechápu. Jo, takže přijdou na Pint Horse z 850 startcoin na 529 startcoin. Což je jako docela, podle mě, docela dobrý. Takže tak. Pak tu máme American Quarter Horse z 950 na 589 Start Coins. Za mě jako docela dobrý, co si budem. Nemůžu si stěžovat. Jestli se máme dostat za tu Sabrine. To ta kráva nemohla vzít sama. Pecka. Jo, takže já teď na chvilku nebudu ani pokračovat, protože si nějak budu muset dostat přes tady tu stráž celou, ne do prdele. Do prdele. To vypadalo tak slibně. Ach jo. Tak nic. Já tam tak hezky stojí, stojte tam, prosím, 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 stojte tam, ne, nechoď tam k němu. Tak, super. Půjdeme pěkně pomalu. Teď si nás někdo nevšimne. Tak, super. Dobrý, jeď. Ua. Tak, super. Takže tak, pak přijdou na halflingy z 900 na 559. Já si budu kupovat halflinga. Takže nevím, jestli si budu kupovat toho duhovýho koně, protože prostě halfling je přednější. Tak. Protože nevím, jestli přijdu další slevy na halflingy a pak nějak přemýšlím o dvou koních, ale bohužel určitě halfling půjde jako první, takže tak. Pak půjde Huffling, pak půjde Appaloosa, která stojí 900 a půjde na 559 Start Coins. Za mě jsou to jako dobrý ceny. Dále Perseon z 850 na 548. Já musím říct, že to je úplně jakože super, ale na druhou stranu nevím, jestli úplně... Nevím, co jsem tam chtěla... Vado, tohle to se mi trošku nelíbí, ale to je jedno. Takže tak, proč se úplně kupovat nebudu, i když jsem se chtěla
koupit. Pak tady máme slevy na šíry z 900 na 559 start points. To háje. Krásu, kudy mám jet? Ona jde za mnou? Jo, ona jde za mnou. To je svině. Jo, z 900 na 559 přijdu ty šírové. A pak tady bude tady pet shop, který bude všechny zbajsky za 399. Musím říct, že to je jako šíru celá hustý. A to je tak nějak všechno. Což tak... čekala jsem se teda horší druhý. Kurňa, proč mi to nejde? Měli to zastavit. Vždycky mám jet a on je tady ta Sabrín. Ježiš. Tak to je teda pecka. Jestli ten vůbec se mi nelíbí. Ta blbá Sabrín. Ty vado, ona úplně jede za mnou. Ty nelíbí. Myslím si, že to je trochu velmi náročný race, podle mě. Protože ani nevíte, kam máte jet. A ona kvíli za váma, tak to tam je jako to příjemný. Sakra jet! Myslím, že těžký. Jdeme 33. Kde je? Saddleback? Hello.